Bobby, co tam děláš? Ještě vlogí se slečno? Ano. Točím. Dobrý den. Dobrý den. Podle jak ten fancy nějaký chlap. Jak chodí takhle s těma zavázenými manekinkama. Já tak taky chodím, jsem fancy chlap. Asi jsi fancy chlap, tak víš, já vím, takový ty... Vždycky pochodují jo, těma oj... svetříkama. Maj bežový prostě, maj bežový tričko ne, s límečkem a tmavě modrý svetříček zavázaný. Ne, asi prostě takhle úplně položený a takhle si jdu. Takže přesně jako to vypadáš. Jsem vyloženě fancy chlap. Dobrý den, zdravím vás s tím, že mi to úplně nesekne, ale to nevadí, jsou i takové dny. Vás bohužel musím pozdravit podprsence, protože vám chci říct, že tohle je totiž jezdecká podprsenka, kterou jsem si koupila v Kremru a musela jsem vám ji jenom ukázat, že jsem si koupila prostě jezdeckou podprsenku od značky Steez a koupila jsem si i další věci a chtěla jsem to udělat haul do vlogu, ale bohužel už je to docela dlouho, co to mám a ty věci už používám, už jsou vytažený, takže vám haul neudělám, ale chtěla jsem vám aspoň ukázat, že jezdecká značka Steez doporučuji jezdeckou podprsenku, protože stála jen asi 10 euro. A je fakt příjemná a pohodlná a je to od jezdecké značky, takže to je prostě jezdecká podprsenka. A mám ji takhle i v černé barvě a tak no, takže jako doporučuji. Už tady je hrozný bordel. Už teda raději v tričku, ale ještě krom teda týhle věci bych se vám ještě nenatáčela vlog a neukazovala ve vlogu tohle. Mám konečně svůj westernový pásek se sponou. Takže co na ní povídáte? Já jsem naprosto spokojená. Detailně vypadá nějak takto. Je to mimochodem, tady má Jack Daniels whisky. A je to od české značky. Jmenuje se Tlustý. Jakože rodinná firma, co dělá kůži ručně. Takže asi tak. Mám bohužel dneska špinavý boty, protože jsme včera dělali kaskaderský kousky s Aničkou a natáčeli TikTok, jak padám do písku na jízdárně, takže mám úplně špinavý boty, který si dneska musím umýt a namazat. Jednou rukou to samozřejmě klasicky není úplně jednoduché. Teď už ale vyrážíme na koníky, jedeme za Bartísem a jedeme na výšťku, protože to je jedna z posledních výžděk, kterou můžu za prázdně stihnout, protože je pondělí a už to tak už se jde do školy. Změnila jsem účes, protože ten můj se fakt nedal a já nemám sluneční brýle a potřebuji kšiltovku. Tohle je fakt nepříjemný. Co teď? Zřejmě nějak jinak, berte na nejzaším konci výběhu, takže se fakt dneska projdu. No jasně, kdo vždycky přijde přivítat, že chce jít domů. Ostičku! Ty ale nikam nejdeš ještě, ty tady ještě budeš. Nějak se za mnou všichni slejzají. Pojď, kuličko. To je dokonce nečekané, on rozhýbal svou šunku. A jde čůrat, jasně. Čau. Jsem zjistila, že pan Šunka má roztrhanou masku, jo, takže tahle maska nakonec přece jenom jí nedoporučuji, protože se divně zapíná. A kolikrát už měl staženou na čumáku, protože moc dobře nedrží. A teď ještě roztrhal, takže... A to tady nemáme nějak moc křoví, o kterých bys to dalo roztrat. Jo, a máme tady mačovku! Takže maska vlastně nakonec ji nedoporučuju moc. A věděli jste mimochodem, že Šunka se indiánsky znamená pes? Takže byl takový můj pes a ještě tlustý pes, takže to Šunka. Říká mu pan Šunka. Vždycky, když jedu sedla, tak se takhle začne mazlit. Viď? V Kremru jsem mimochodem koupila i tenhle podbřešník,
který je strašně jako super, že spí plnitě vypěný a dobře saje a tak, ale je fakt měkoučkej a byl právě celkem levnej, ale zjistila jsem, že je úplně krátkej a je Bertovi relativně malý, jako dá se to zapnout, ale je to už jako na knop, takže to docela blbý, takže fakt potřebuji, aby zhubl a budu mít aspoň jeden kratší, jeden další podbřešák. Vypadá takto, od Stone Deek. A šak seš, krásně jsi to vzala, ano. Tak pojď. Zhodla jsem se, že zavloguju, jdeme do lesa a Bert se nějak hrozně těší, jo. Jako on úplně prostě vyšlapuje strašně takhle svižně. A to už jsme jako, to bylo jako by na začátku od výšky a on úplně se těší do toho lesa. No každopádně vám musím říct info. V tom lese to podle mě bude dneska pěkně rozvodněný, protože poslední dobou víte, jak byly ty deště a ty bouřky. Tak já jsem od té doby, já jsem nebyla hrozně dlouho, jsem nebyla na výšce sama a hrozně dlouho jsem nebyla na výšce jako obecně tady v údolí, fakt jako dlouho. A to tam jezdím normálně vždycky. No a jsem fakt zvědavá, jak to tam bude vidět. Vypadá to teď potom po té vodě velký. A teď tady ten jakoby sles do toho údolí bude podle mě dost vymletej od vody. Tak budu asi muset slíst a pak nějak jíst, si myslím. Protože už teď to tady vypadá nahoře trošku jako divoce. Jak můžete vidět, tady jsou prostě šutry už pěkný. A Bert se z toho docela hrne, takže jdu si uklidit mobil. Mě popálila kopřiva. A jak vidíte, tak tady to je docela nechutný. Tady to je docela hustý kopec dolů. A Bert se hrozně běžel. Takže pomalinku, Bertíne, opatrně. On teda jako normálně fakt opatrný na nohy, jo. Ale teď on je takový energický, tak nebudu riskovat nic. Ty jo, tady to je hrozný. Koukněte se na to. Pomalu, Berte. Pomalu. Přešlap na druhou stranu. To je zážitek, to víš. No a tady to koryto nechutný. Ještě jsem slezla. Tady vidíte, je úplně hluboká díra, do který nechcete, aby vám kůň prostě jako zahučel. A už slyším vodu, takže ta bude taky divoká. Jediný, co doufám, je, že nepotkáme s nějaký spadlý stromy, protože na to fakt dneska nám náladu. Fakt ne. Nechávám Berta upustit páru v tom kopci, protože energie nemá úplně málo, tak jsem ho ptala na nasalovací kopec, který teď na začátku, když tam jsou šutry, tak ho úplně vyběh jak magor a teď už zjistil, že asi nemá šanci to celý vyběhnout, tak to půjde krokem. Dneska je krásně. A jak mám pro vás teda informaci důležitou, která se týká těch šutrů, jo, tady na těch výšťkách a Bertových kopec. Možná jsem někomu říkala, nebo na videu jsem říkala na Instagramu, že si potřebuji pořídit pro Berta boty. Jezdecký prostě boty na koně, to prostě vypadá tak klasický, prostě jako lidský boty, až můžete se nakopit. Možná to někdo znáte, hodně lidí už je to docela jako známá věc a některý to asi neznáte. Každopádně jsem zkontaktovala světově asi jako nejlepší značku bot, která prosím vás až z daleké Austrálie. Domluvili jsme se na spolupráci, takže jsem z toho úplně extrémně nadšená. A tato firma se jmenuje Scoots Boots. Když máte prostě někdo koníka, který má citlivý kopyta, tak v první řadě teda zjistěte, z jakého důvodu ty kopyta citlivý má. Náš důvod je to, že Bert je tlustej, vlastně má příliš moc cukru, který si pak ukládají v kopytě. Je to složitý, nedokážu vám to speciálně vysvětlit, ale prostě i kvůli těm cukrům a kvůli váze prostě ty kopyta dostávají docela na frak a už nedokážou fungovat tak, jak by měly. V mém případě se snažím o zhubnutí koně a v druhém případě si pořizujem boty. No ale zpátky k tématu, pokud někdo byste chtěl taky si pořídit Scoots Boots, tak si počkejte, než to zveřejním na Instagramu, protože budu mít 10% slevový kód a tím pádem budete mít na celou objednávku 10% slevu. A tak
takže si vyčkejte a kupte si taky boty. Určitě si počkejte na to, než udělám recenzi, budu dělat recenzi na Instagramu, určitě vám to povím o tom i na YouTube. Takže doufám, že o tom taky někdo přemýšlíte. Já totiž si nechci Berta kovat, protože já prostě jsem si řekla, že svýho koně nechci mít nakovanýho. Není to tak, že bych jako vyloženě mi to jako vadilo, nebo protože jsem mu měla něco extra, ale není to prostě jako pro koně přirozený. A já jsem vždycky chtěla mít koně na boso. A zároveň to je i jakoby ušetření peněz, protože jakoby strouhání na boso a versus kování je rozhodně cenový rozdíl vysoký a myslím si, že i pro vás ty boty pak by byla třeba jako dobrá investice pro lidi, kteří si nechtějí prostě platit za kováře a ještě k tomu jakoby třeba jako já nechtějí mít koně nakovanýho, takže tak. Mezi tím vymetáme pavučiny. Berte. Ježišmarja. No, přesně, vidíte, jak se vyhýbá těm kamenům. To už nebude potřeba, až budou boty. Oh. Miluju chodit těmhle mega úzoučkýma cestičkama. Tak pecička. Když Bertovi asi za stolik nevadí, protože se aspoň otře a odežene od sebe ty hmyzáky, nebo nevím. A jo, a taky doufám, tady nebudou stromy spadaný, protože tady většinou bývají. A mimochodem, už je podzim, jo. Koukněte se tady na to listí všude. No jasně, pecka. Jasně, už jsme překonali dva mimochodem, ne? Pomalu, Berte. Musíme jít tam tudy. Super. Tady korytem. Stoj. Nechápu, proč to nezlikvidou. Ty stromy už tady jsou minimálně měsíc, možná dva, jo. Já jsem tady tak dlouho nejela, kvůli tomu, že jsem tady šla naposled, tak jsem přesně jako musela překonávat. Musela jsem slíst a projít to tím potokem, který tam má jakoby koryto, ale je to hrozně... Jít jakoby... Berte, jdeš dole přes... Pařes, no jasně. Můj slepej asi, já nevím. Takže to bylo takový náročnější, ale Bert už tohle zná, už to máme nacvičený, tady překonávání stromů, překonali jsme tři teda za tuhle cestu během asi tak 5 minut. A jakoby fakt to není easy, no. Teď nás čeká svalová rovinka, jsem na to zvědavá, bude se ani celkem těžší, jak vidíte. Šlapem do kopce a tam bude ten louka a bude mi vybíhat. Nevím, jak sem dát kameru. Ne, mám hrozně dlouhou otěž. Sakra práce. Up. Uhu. Tady jsou všude houby. Celý, ještě. No tak, moc energie mu na finále nezbylo. Pozdravit pastevkáře. Ale žádný to nejsou. Ber dropat nějak takhle. Pěkný je. Krása. Pojď sem. Pojď na kameru. Tak, a stojí. Tak ten podbřišák je úplně jako nasáklý, jako komplet. Berte. Tak tady naše drobací rutina. To na tom videu jako viděli, jo, ale on začal prostě hrozně jako u vody, začal napít. Začal tam hrozně divně jako na tu vodu úplně funět.
jak kdyby se jí bál. No tu napáječka úplně, co děláš, nemyšlám, to napáječka vůbec nic nebylo. Pak se jako napil a začal tam úplně jako, jak se tomu říká, flémovat. Začal tam prostě flémovat úplně divně. Tak se kouknu na jeho čumák a on tam má, jak kdyby tam měl jako, jsem se první lehkla, jestli tam nemá krev na čumáku, ale ono vypadá jak res a někde jak kdyby se o něco prostě otřel. A cítil to na tom svém čumáku. A myslel si, že to jde z té napáječky a hrozně jako funil a opět jako, víš, jako, jo, nepochopila jsem to moc, ale taková jsem se, že třeba málo vykrokovaný ještě, tak jsem ho ještě tak ještě čapla, vzala trošičku jenom povodit, ať se by se trošku jako klidnil a vyfunil. Nic, nechala jsem ho trochu schladnout a sprchujem. Co děláš? Chceš ještě? Takhle vypadá zmoklá slepice, zmoklá šunka. Jelikož už je pět, tak už Berta nebudu dávat do výběhu, protože za chvilku dokoně domů. Ale dostal, no, tady mimochodem se otírá o box, drbe se, takže vždycky má pak hnědej flak takhle pod krkem. No ale namazala jsem mu kopítka, namazala jsem mu tamhle jednu ránku, co tam má, takhle. No, sobě jsem namazala boty, namazala jsem si poprsa, který jsem totiž ještě nemazala ani jednou. Osprchuju ten podbřešák, ať není nasáklý tím potem a radši ho nasáknu vodou. Pokušen mu uklidím a pojedu za mámou. Jsem se tady aspoň napopelnila krabičky mysli a tady už jsem tady ně udělala. A teď vám jenom ukážu, čím teda teď Berta krmím. A světlice barvířské dostává, měl by dostat 50 gramů denně, tak dávám takhle jakoby takových 25, no, by to mělo být, protože tohle to má na ráno a na večer, takže tohle to je jakoby dvě krabičky na den. Potom dostává do každé krabičky půl odměrky biotinu, takže jednu odměrku na den. A úplně stejně dostává hrubě mletý z kořice. Už jsem uklidila všechny věci, nanosila krabičky, teď jdu právě zavřít si tady skřínku. Mám mimochodem takhle pamlsky vzadu, mám nějakou krabici, kde mám prostě věci, na které moc často nešahám. Tady mám pamlsky, tady mám takhle všechny moje jakoby, věci takovýhle jako chemický, takže ten pozátěžový gel, repelent, mazání na kopita, kostivalový gel, mast na kůži od tutovy, toto používám vždycky na podlomy a mast nebo vlastně balzám na kůži. A tady mám antibiotickou mast, když měl ty podlomy fakt špatný. Pak tady mám šampon, tady mám poprsák, tady mám ještě opalovací krém na jeho růžový čumák, mám 50, když je leto a fakt svítí sluníčko. Tady mám helmu, kamaše, ještě jednu ohlávku tam mám, nějaký ještě neposlední věci a tady dole mám jenom kačák a češtění a tady mám potyčnou panu. Tak abyste věděli, co mám takhle ve své skřínce. Tady mám ještě druhou skřínku, tady mám druhou ohlávku, protože tam už nemám další závěs, tady mám třásně, kyblíček, když tak mám další pamusky. Tady mám brašny, mám tady vzadu tu jednu podsedlovku, ale tu už asi nevyužiju. Mám tady bandáže a dole mám deku zimní. Dobrý den, vítám vás z stříhacího koutku a chci se s vámi rozloučit, protože samozřejmě nenatáčím závěry videí, to prostě u mě neexistuje. Klasický. Takže já teď si stříhám a potom u toho střihu teprve se loučím. Takže já se loučím. Mimochodem, v dalším videu vám tady ukážu a povím o těch botách, jak jsem vám říkala na té výšce, protože mi dneska přišly, takže další video budete mít čistě o těch botách hlavně. A takže stay tuned. Aha. Nic, dejte like, koment, odběr a všechno možné, co vás napadne a sledujte mě na Instagramu. A tak, takže mějte se krásně, Andulka vás zdraví. Pa, pa.